Vážení návštěvníci, jménem organizátorů festivalu Týden mozku vás vítám zde na půdě Akademie věd České republiky. Zároveň bych zde chtěla uvítat pana doktora Karla Ješka z Biomedicínského centra Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Plzni. Chtěla bych vás také nyní poprosit, abyste stišili své mobilní telefony. A to je na úvodní slovo vše a já předávám slovo panu doktorovi. Dámy a pánové, dobrý den, dobré dopoledne. Jsem Karel Ježek z Lékařské fakulty v Plzni, pracuji v laboratoři experimentální neurofyziologie a to, co nás hlavně zajímá a za což jsem strašně rád, že jste přišli, protože to je věc, která je velice blízká mému srdci, jsou mechanismy, jak mozek organizuje paměť a především, jak z té obrovské plejády uložených vzpomínek vybírá tu, která by měla být aktivována v daný moment po té, co někdo položil nějakou otázku. Zároveň nás toto téma zajímá jaksi velice detailně. To znamená, chceme ho uchopit mechanisticky. Chceme porozumět, jak tyto mechanismy v mozku fungují na úrovni buněk, buněčných populací nebo neuronálních sítí a nervových systémů. Takže tady z toho důvodu v podstatě my ten celý fenomén paměti redukujeme do biologické roviny, ve které paměť je vlastně definována jako změna chování na základě předchozí zkušenosti. Je to definice velice taková mělká v zásadě, když si představíte, jaké velice široké konotace ten termín paměť přináší. Že jo? To není jenom biologie nebo psychologie, to je i dneska informatika, matematika, můžeme měřit úroveň uložené informace. Je to filozofie, neboť to, co jsme prožili, do značné míry konstituje naši osobnost a náš pohled na svět. A takže je možná trošku škoda, že úplně na začátku to všechno skolabujeme do velice jednoduché poučky, že paměť je změna chování na základě předchozí zkušenosti, kterou v podstatě můžeme potom ukázat i na obyčejném listu papíru, muchláme. A když ho potom rozvineme, tak on se nám trošku vrátí do té zmuchlané polohy. To je taky změna chování na základě předchozí zkušenosti, že? Takže paralely jsou vhodné, nicméně někdy nás trošku zrazují. My se budeme držet čistě toho biologického pohledu a proto v podstatě se i vzdáme experimentování na lidských subjektech a ten fenomén paměti a všechno s ním spojené zkoumáme na zvířecích modelech. Takže to, co od paměti chceme primárně, je, že by měla dlouho vydržet, že by se měla velice rychle utvořit, protože když přijde něco příjemného z jedné strany, tak bychom měli být okamžitě schopni očekávat něco příjemného a víc tomu vstříc. Samozřejmě to platí i pro nepříjemné věci. A zároveň potřebujeme, aby ta paměť byla regulovatelná, aby to nebyl statický fenomén. Představte si, že se s někým seznámíte, ten člověk má na sobě červený kabát a vy ho potom potkáte podruhé, přísně vzato, matematicky nebo informačně, když ho potom potkáte v modrém kabátu, tak se díváte na jinou osobu, ten vizuální stimul je zcela odlišný. Jak teda mozek potom extrahuje tu identitu toho člověka, se kterým jsme se poprvé seznámili, z té osoby, která vypadá v danou chvíli jinak. K tomu se krátce dostaneme, ale v zásadě s tím chci jenom ilustrovat to, že my potřebujeme to, co jsme si zapsali, kdysi mít zároveň možnost ovlivňovat, doplňovat, připisovat, updateovat. Takže to jsou takové tři základní požadavky na paměť. Rychlost, trvalost a regulovatelnost nebo modulovatelnost. Pohled na paměť člověka provází od nepaměti. Jsou ty
jazykové konotace od nepaměti. Existovala nějaká nepaměť. Každopádně, než se začalo velice seriózně a exaktně experimentovat, tak vlastně dostupné informace o tom, jak paměťový systém funguje, přicházely z klinických pozorování, kdy najednou ten systém přestal fungovat do značné míry. Typicky to přichází při mozkových traumatech. Tady na té časové ose můžete vidět vlastně, jak ten subjekt sbírá zkušenosti, jak plyne v čase. Jestliže v daném okamžiku nastane otřes mozku nebo nějaký jiný úraz hlavy, tak ten je velice typicky nebo velice často provázen poruchou paměti, té se říká amnézie. Ta porucha paměti typicky je zpětná, hovoříme o retrográdní amnézii, a ta retrográdní amnézie jakoby není úplně vybalancovaná se. Dá se říci, že vzpomínky, které se sformovaly těsně před tím úrazem, jsou postižené více než ty, které se sformovaly dříve. To znamená, že tady a priori musí existovat nějaký mechanismus, kterým se něco rychle zapsáno, transformuje do nějaké trvalé a méně senzitivní formy. Hovoříme o takzvané konzolidaci, upevňování paměti. A to je koncept, vlastně první takový zásadní vědecký koncept spojený s pamětí, který je dneska starý asi 120 let. Kdy se skutečně experimentálně klinicky potvrdilo, že vzpomínky nemají stejnou váhu, že prostě ty mladé vzpomínky jsou fragilnější, citlivější, kdežto vzpomínky, které jsou už staré, tak těch se hned tak něco nedotkne. To znamená, základní dvě formy paměti, teďkonc vlastně rozdělené v čase, jsou krátkodobá a dlouhodobá. Ta krátkodobá paměť vyjadřuje tu formu, která je sice extrémně rychle zapsána, ale patrně je zapsána do takové formy, která je citlivá a tím pádem mozkové trauma ji může lehko poškodit. Kdežto dlouhodobá paměť patrně sídlí i možná trošku jinde, záleží na tom, jaká je to forma, tak je forma paměti, která se musí nějakým způsobem delší času vyvinout, ale potom je tady dlouhodobě, někdy i na věky. A ten proces přechodu mezi krátkodobou a dlouhodobou pamětí je to, o čem jsem hovořil jako o konzolidaci, prostě upevnění. A vyjadřuje to vlastně tu základní potřebu, mít paměť dostupnou okamžitě, aby člověk nedostal po té, co dostane facku z jedné strany i z druhé strany například. A zároveň mít dlouho. Patrně to nejde udělat v jednom kroku, takže nervový systém musí nejprve paměť zapsat tak, jak to jde nejrychleji, ale do formy, která není dlouhodobá, a potom všechno překopírovat a přepsat do té dlouhodobé paměti. Takže, když bychom si zdali paměťové procesy na tu časovou osu, tak samozřejmě intuitivně na začátku je nějaká forma učení, zápis do krátkodobé paměti, následován konzolidací, přepisem do dlouhodobé paměti, a to je forma, ve které se ta paměťová stopa dokáže uchovat měsíce, roky, desetiletí. Než dojde k vybavení, což je vlastně to, kvůli čemu ty vzpomínky máme, aby nám fungovaly, když je potřebujeme. A to, co bylo velice překvapivé, zhruba před 30 lety, a nikdo tomu nemohl věřit zpočátku, bylo to, že paradoxně krátce po vybavení dané vzpomínky se ta vzpomínka zase stává z nějakého důvodu fragilní. Takže jinými slovy, když si člověk naučí něco jeden den, za pět dnů nebo za týden už je to dávno přepsáno do dlouhodobé paměti a pak si to vybaví. A potom, když přijde nějaké mozkové trauma, tak paradoxně je tím postižená i ta paměť, která už dávno byla přepsána do dlouhodobé formy, která byla vybavena těsně před tím traumatem. Takže patrně tady narážíme na fenomén, který byl potom nazván rekonzolidací.
a který je trošku kontraintuitivní, že proč by se cená paměť do trvalé formy měla stát opět citlivou, ale patrně to je z toho důvodu, že, jak jsem už předeslal, zároveň potřebujeme mít paměť jako otevřený systém, do kterého se dají připisovat nové informace, a patrně to v nervovém systému nejde jinak, než že se ta paměťová stopa jakoby v úvozovkách otevře, aby tam šlo něco připsat, i za cenu toho, že se v ten daný moment a krátce poté, mluvím o minutách, desítkách minut, stává zase fragilní. Takže to je rekonsolidace paměti. Ta samozřejmě může být opakovaná a nakonec, pakliže to nejsou vzpomínky na celý život, přichází zapomenutí, což je obrovské enigma, pokud jde o paměť a její mechanismy, protože jak zkoumat zapomínání, že? Samozřejmě my můžeme zkoumat zapomínání úplně klasicky, zda si ten subjekt, ať už člověk nebo zvíře v bludišti nebo v nějakém testu vzpomene nebo nespomene, ale pakliže si nespomene, tak to neznamená, že ta paměť v mozku není, že? Protože dostupnost paměťové stopy v daný okamžik, kdy ji potřebujeme, je něco, co není úplně samozřejmé. Všichni znáte pocit, že si chcete na něco vzpomenout, víte, že to znáte, ale nějak to neleze prostě ven. Aktivují se vzpomínky, které jsou příbuzné, ale vy víte, že to není ono, že potřebujete tu jednu věc a zpravidla si na ní vzpomenete, až když je trošku pozdě. Nicméně to nádherně ilustruje ten proces, kdy v mozku ta informace je, ale v danou chvíli nejsme schopni ji zaktivovat. To ale není zapomenutí, že? Protože tam je. Takže zkoumání zapomínání je něco extrémně těžkého, protože je to vlastně takový neuchopitelný fenomén. V principu, jak prokázat neexistenci něčeho, že? To, kde v mozku jednotlivé vlastnosti, které charakterizují naši osobnost, sídlí, byla otázka velice stará, asi už ne od nepaměti, protože zpočátku v antickém světě se mozek vůbec nebral příliš vážně a osobnost sídlila v jiných orgánech. Nicméně, jak mi začalo být jasné, že je to mozek, který si pamatuje, který ovlivňuje naše chování a tak dál, tak se začaly zkoumat jakékoliv vztahy mezi tím, jak vypadáme a tím, jací jsme. Ve velice jednoduchém konceptu, pakliže paměť sídlí v nějakém místě a my si dobře pamatujeme, tak to místo patrně bude trošku přebujelé a na hlavě se to projeví tím nějakým tvarovou charakteristikou. Takže je to koncept takzvané frenologie, vztah mezi tím, jak hlava vypadá a tím, jakými charakteristikami nebo jakými schopnostmi mozek vládne, nebo ta hlava vládne. A vznikaly velice barvité a až zábavné atlasy toho, jak vlastně se jednotlivé vlastnosti projevují do toho, jak vypadáme. Takže tady máte příklad tvaru hlavy, která reprezentuje čestného člověka, jakási prohlubeň na temeni této nešťastné ženy by měla svědčit o její neschopnosti být spolehlivou matkou. A takový výstupek na střední sagitální části by měl značit agresivního člověka. Těch atlasů bylo velké množství, jak si jistě dokážete představit. A pardon. Jak si též dokážete představit, jednotlivé školy, myslím, z různých zemí, z různých univerzit, vytvářely samozřejmě vlastní atlasy, které často šly jeden proti druhému a byl v tom veliký zmatek a samozřejmě rivalita s tím spojená. Až počátkem 20. století začalo experimentovat na takové sofistikovanější úrovni, jak na lidech, tak se zvířaty. Tady jako ilustraci přináším citát a
prvky experimentování velice respektovaného a obdivuhodného vědce anglického Karla Lashleyho, který velice jednoduchou myšlenkou zkoumal, kde je paměť v mozku potkana uložena, tím, že vlastně experimentálně prováděl řezy v mozkové kůře. Tady to jsou, prosím, nákresy těch řezů, ale napříč všemi zvířaty. Jo? Žádné zvíře nebylo takhle rozřezáno, to by ani asi nepřežilo. Nicméně hledal prostě řez, který by vlastně oddělil funkčně komunikaci nějakého paměťového centra se zbytkem mozku a potom v bludišti ty myši nebo ty potkany testoval, zda ten daný řez náhodou není ten, který jim zamezí v tom, aby si vzpomněli na to, co se v tom bludišti naučili. Co bylo překvapivé, bylo to, že vlastně žádný řez tu paměť nějakým výrazným způsobem nepoškodil. A Karl Lashley se svým britským humorem to v podstatě komentoval tak, že z jeho experimentu jakoby vypadá, že paměť v mozku asi vůbec nesídlí, protože jinak si nedokáže představit, jak je možné, že se ty velice rozsáhlé izolační řezy nějak neprojeví. Patrně to bylo tím, a možná, že pakliže jste viděli přednášku kolegy Stuchlíka o orientaci v mozku, tak patrně to bylo tím, že zrovna takovéto bludiště, ve kterém se ten potkan musí orientovat, musí si pamatovat, kde zahnout a kde nezahnout, tak takovéto chování je často podpořeno různými systémy mozkovými. Takže pakliže vyřadíte tím řezem jeden ten systém, tak druhý systém víceméně podpoří tu ztracenou funkci a to chování funguje pořád na 100%. To je ostatně typické pro mozek. Cokoliv důležitého, je-li to možné, tak je jakoby backupováno, podpořeno z nezávislých stran. Aby při ztrátě jedné funkce vlastně neskolaboval celý systém. A ohromný průlom vlastně do našeho chápání strukturálního základu paměti přinesl paradoxně až vlastně případ klinický na člověku. Byl to ten snad nejznámější pacient v historii neurověd, pacient HM, Henry Molasson. Do nedávna vlastně jsme ho znali pouze z těch iniciál HM, protože ten případ podléhal lékařskému tajemství. Byl to člověk, který trpěl epilepsií v 50. letech, no ve 40. letech. Epilepsie, jak víte, je časté onemocnění, které velice často vzniká z nějakého místa mozku a šíří se do jiných oblastí. A tehdy vlastně jedinou takovou skutečnou pomocí lékařskou pro léčbu epilepsie byla chirurgie. Byl to zlatý čas neurochirurgie. Dneska chirurgové epilepsii příliš často neřeší. Máme fantastická farmaka, epileptofarmaka, ale ty tehdy nebyly dostupná. Takže chirurgové, pakliže bylo známo, odkud ten záchvat u toho pacienta přichází, tak to místo prostě vyřízli. Nebo ho oddělili nožem, jako Karl Lashley, prostě přetěli ty spoje a tím pádem tam epilepsie sice mohla vzniknout, ale už se nešířila dál. Což je to, co toho pacienta ohrožuje na životě bezprostředně. U pacienta HM se ty záchvaty horšily, byl tady kluk 20 plus něco let, takže se přistoupilo k tomu, vzhledem k tomu, že bylo známo, odkud ty záchvaty pocházejí, že se to místo prostě vyřízne. Bylo to místo, které nebylo spojováno s žádnou významnou funkcí. Bylo to místo, které se nazývá hypokampus. Evolučně je to stará mozková kůra, říkáme ji archikortex. Známe ji už od plazů, v podstatě tam hraje tu roli naší šedé kůry mozkové, toho 5- či 6-vrstvého neokortexu takzvaného, ale tady ta forma kůry staré má méně vrstev. A u člověka se transformovala, ztratila se z povrchu mozku toho plaza až někam na vnitřní porci temporálních laloků. A vývojově souvisí bezprostředně s čichovým systémem, takže ten chirurg William Scoville čekal, že se patrně nějakým způsobem poškodí čich, ale nic zásadnějšího.
provedl operaci, při které odstranil bilaterálně na obou stranách tu danou část mozku. Tady máme hypokampus zevnitř a tady to je v podstatě to, co bylo odstraněno. Hypokampus je tady takhle skovaný. Je až překvapivé, jak tak vlastně primitivními nástroji, jako ruční vrtačka a okružní vrták, se dokázal dostat vlastně úplně do nitra mozkovny a odstranit jenom to, co potřeboval. A úžasně se mu to povedlo. Jo? Ta operace byla fantasticky úspěšná, protože ten pacient přežil dalších asi 50 let. Byl odstraněn hypokampus, ale přece jenom, jak vidíte, toto se odstranit jednoduše nedá, takže odnesli to ještě některé okolní struktury, jako amygdala. My víme dneska, že amygdala je takové centrum emocí mozku, hypokampus souvisí s pamětí. Tady na tom magnetickém nebo na té rezonanci vidíte, jak se u toho pacienta ta operace nádherně povedla. Oční bulby, začínáme frontálníma lalokama, ještě tam stále není to místo, o které jde. Až tady jsou temporální laloky, u nich tady najednou vidíte prázdno na obou stranách. Jo? Stále prázdno. Je to skutečně vytnutý takový štěp, až na konci trošku toho hypokampu zůstalo. Ale ten výkon je na tehdejší dobu samozřejmě obdivuhodný. A to, že ten pacient přežil, já to nechám dojet, protože to je krásný záznam. Takže teď nám mizí cerebelum a to jsou occipitální tylní laloky, ve kterých se zpracovává obraz, vizuální část mozku. To, co bylo u toho pacienta postiženo, nebyl čich, ale paměť. Ve velice zvláštním způsobem. Jednak ten pacient najednou si nebyl schopen rozpomenout na spoustu svých zážitků i z několika let před tou operací. A to, co bylo nejzajímavější, bylo to, že vlastně měl problém i se učit nové věci. Takže tady máme najednou tu retrográdní amnézii, absence toho, co jsme si již jednou pamatovali, a zároveň anterográdní, to znamená poruchu učení novým věcem. A ukázalo se, že ta jeho porucha není jaksi taková všeobjímající, pokud jde o paměťové dovednosti. Ukázalo se, že se neustále paradoxně seznamuje se svým lékařem. Byť ho vidí každý den, tak vždycky na něj reaguje jako na nového člověka a představí se mu. Stejně tak neustále mohl číst stejné noviny a pokaždé mu připadaly nové, když je znovu vzal do ruky. Takže najednou tady byla rozvinutá velice zajímavá porucha, která čítala vlastně získávání nových informací a zážitků. Zároveň při podrobnějším testování se ukázalo, že HM je schopen se naučit spoustě nových věcí, spoustě novým věcem. Takový slavný experiment je se zrcadlovým kreslením. Na tom obrázku vidíte člověka, pacienta HM, který má před sebou na papíru předkreslený nějaký jednoduchý tvar, hvězdu třeba. A to jediné, co má udělat, je, že ji má obkreslit tuškou. Ale aniž by se na ní díval přímo, proto je tam ta zástěna, může se na ten papír dívat jenom přes to zrcadlo. Takže test zrcadlového kreslení, něco velice jednoduchého, ale nikdo to nezvládne úplně na poprvé, vždycky to vyžaduje nějakou chvíli to trénovat. Takže tady na těch grafech vidíte, na tom horním nebo na každém, jsou to 3 dny, každý den 10 obrázků tréninku a na Y ose vidíte chybovost, která už během toho prvního dne rapidně klesala. Během druhého dne HM ještě ladil formu a třetí den, podívejte se, ty obrázky uměl obkreslovat úplně bez problému. Ovšem, když se ho Brenda Milnerová, která ho testovala, ptala, jak je možné, že tady to tak jednoduše dokáže, tak jí odvětil, no přece to nic není, obkreslovat obrázek, to umí každý. Vlastně vůbec si nevybavil, že by prošel tím tréninkem, který čítal tady v tom případě 3 dny. Takže vlastně on si nepamatoval tu vlastní zkušenost toho, že by se to byl učil, ale
všem bylo zřejmé, že se něco učit dokáže. Takže tady najednou vedle sebe máme dva typy paměti. Jeden devastujícím způsobem postižený, to je paměť pro fakta a události. Ta fakta, to jsou ty věci, které četl v novinách. Události, to jsou to. To je to pamatovat si, že by se byl učil tady tomu testu. A potom paměť pro nějaké dovednosti, která u toho pacienta zjevně postižená nebyla vůbec. Tenhle fakt nám vlastně nádherně ilustruje existenci paralelních paměťových systémů v mozku. To znamená systému, které každý pokrývá nějakou paměťový typ a které sídlí nebo zcela jistě sídlí v jiných částech mozku. Ta dlouhodobá paměť se tedy na základě tady těch poznatků poté začala dělit na paměť explicitní a implicitní, jinými slovy deklarativní a nedeklarativní. Ta deklarativnost spočívá v tom, že k tomu, abychom získali tu deklarativní informaci, to znamená faktum nebo událost, tak stačí, když nám to někdo řekne, když to nějakým způsobem deklaruje. Když já vám deklaruju, že včera večer jsem měl k večeři těstoviny nebo pizzu, tak to prostě víte a můžete to šířit dál. Když vám řeknu, jak se hraje na piano, tak to třeba taky můžete šířit dál, ale už to neznamená, že to budete rovnou umět. Takže tady to je ten rozdíl deklarativnosti nějakého sdělení a nedeklarativnosti. Vědění co, to je to faktum nebo událost, a vědění jak se něco dělá, například. To, co je takové inherentní té deklarativní paměti, je, že je nezávislá na kontextu, ve kterém jsme se tu danou věc naučili. V tom spočívá ta možnost sdělit někomu, co jsme kde prožili, byť nejsme na stejném místě, kde jsme to prožili. A to, co je extrémně důležité, je jednak to, že pro tu deklarativní paměť musíme skutečně zapojit naše vědomé rozpomínání se, kdežto dovednosti můžeme ukázat, aniž bychom jim věnovali pozornost, což je v podstatě ilustrováno tady tím hlavním sdělením, že ty dva druhy paměti se dokážou aktivovat v mozku současně. Prostě nepřekáží si. Dokážeme jet na kole, což je taky dovednost, nedeklarativní, a přitom si povídat s někým, kdo jede s náma, o tom, co jsme kde prožili. Dobře, takže tady to je koncept, který začal vznikat v 50. letech a vlastně trvá dodnes. Je velice zajímavé, že už svatý Augustín, člověk, kterýho já si extrémně vážím, protože dokázal na prahu antiky a středověku vlastně velice moderně myslet a napsal krásné úvahy o paměti a jiných věcech. A už v jeho vyznáních, to je taková jeho zpověď životopisná, píše, tam nalezám sebe sama, míněno ve velkých síních své paměti, vzpomíná je, co, kdy a kde jsem vykonal a v jaké jsem přitom byl náladě. Tam je vše, na co se pamatuji, buď, že jsem to sám zakusil, nebo tomu uvěřil. No a přátelé, není tady to vlastně ta základní definice epizodické paměti, to znamená paměti pro ty naše zkušenosti, to je přesně ono. Epizodická paměť, součást té deklarativní paměti, je vlastně nejvyšší forma paměti, kterou známe, protože je komplexní. Každá vzpomínka na to, co jsme kde prožili, se skládá z několika věcí. To není jedna jediná jakoby dimenze, jsou to čtyři dimenze minimálně. Co to bylo? Kde se to stalo, zhruba kdy to bylo a nějaký emocionální obsah, zda to bylo příjemné, nepříjemné a tedy. Takže vlastně tady vidíme takovým okruhem, že se potvrzuje to, co se vlastně dalo i vymyslet. Fajn. Nicméně od 50. let ta typologie paměti trošku zkošatěla. V té deklarativní se nám rozpadla fakta a události na dvě nezávislé entity, což bylo následně prokázáno u dalších pacientů s podobným postižením, že někteří se zachovalou částí hippokampu měli problém třeba jenom s tou epizodickou pamětí, ale fakta už si byli schopni nějaká pamatovat. Ale hlavně ta nedeklarativní paměť, implicitní, se skutečně dělí na několik kategorií od těch
úplně nejprimitivnějších forem, neasociativní učení, to jsou formy paměti, které by člověk intuitivně ani za paměť vlastně nepovažoval. Představte si, že máte před sebou na stole žížalu a té se dotknete pinzetou, ona se samozřejmě lekne a smrskne se. Když to uděláte 100krát, tak i tomu tvorovi žížale dojde v uvozovkách, že nemá smysl pálit energii, když se vlastně nic neděje při tom dotyku a přestane na to reagovat. To je taky forma paměti, to mu se říká habituace, přizpůsobování. Podobně jako vy, když přijdete do místnosti, slyšíte tam tikat hodiny, ale po chvíli je už vůbec nevnímáte, protože to je skutečně nevýznamný stimul. Klasické podmiňování, I.P. Pavlov, ohromnej objev, vlastně spojení asociativní mezi dvěma stimuly, ten jeden je podstatný biologicky, nějaká slast, nějaká nepříjemnost, ten druhý stimul je biologicky neutrální, třeba světlo, zvonek, a vlastním vzájemným párováním se ty dva stimuly spojí, takže vlastně vy odpovídáte, nebo v jeho experimentu ty psi odpovídali jaksi tím nepodměrným, tou nepodměrnou odpovědí už na ten nedůležitý podnět. Priming, neboli vědomová reprezentace, to je to, co známe velice dobře ze všech možných forem reklamy. Stačí, když se několikrát podíváme na nějaké výrazné logo, aniž bychom tomu věnovali větší pozornost, tak se to zapíše. A potom, pakliže se to zapíše v souvislosti s nějakou příjemnou kvalitou, třeba že to logo drží nějaký krásný člověk, nějaká žena třeba pro muže nebo muž pro ženy, záleží na tom výrobku, tak potom intuitivně máme-li se rozhodnout v obchodě, pro co do regálu sahnout, tak aniž bychom přemýšleli, tak je tady prostě jistý drive, jistý drive, abychom sahli po tom, co je takto zapsáno. Priming. A procedurální paměť, pohybové dovednosti, ať už skutečně dovednosti jako hra na hudební nástroj, nebo kognitivní dovednosti jako čtení či psaní, to je taková poslední forma té nedeklarativní paměti. Dobře, ale to je v podstatě psychologie. To znamená, tady ty věci se dají zkoumat, když nahlížíme na ten experimentální subjekt jako na takovou černou skříňku. To je typický pohled psychologů. Známe veškeré vstupy do toho systému, zrakové, sluchové, jakýkoliv, a známe veškeré výstupy, to znamená, co ten subjekt dělá. Ale to, co se děje uvnitř, je vlastně zavřeno v černé skřínce. Fyziolog tu skřínku chce otevřít. A proto musí volit trošku jiné přístupy, musí redukovat nejen na paměť, jakoby odpověď na naučený stimulus, ale musí vlastně redukovat i v rámci mozku a zaměřit se na nějakou oblast, kterou jakž takž chápe, aby na tom chápání začal stavět něco vyššího, jako například paměť. Proto vlastně podle toho, na jaké úrovni chceme paměť studovat, molekulární, buněčné, neuronové sítě nebo celé systémy mozku, vlastně volíme tu danou oblast, kterou potom se snažíme rozebrat. A tady v tom smyslu vlastně je velice vhodné a pro pochopení toho, jak mozek funguje, nejenom ohledně paměti, ale ohledně veškerých jeho funkcí, je dobré na něj pohlížet prizmatem toho, jak reprezentuje vnější nebo vnitřní okolí. To slovo reprezentace je velice abstraktní, ale v podstatě má velice konkrétní projevy. Takže já teď projdu skrze několik příkladů reprezentací na různé hierarchické úrovni a snad se vám to trošku zapíše abstraktněji. V podstatě na mozek koukáme jako na informační procesor. Nějaké informace vstupují, on je zpracovává a tím řídí naše chování, což je ten výstup. Zároveň
preferenčně se stará o informace, které jsou biologicky významné, které prostě bezprostředně souvisí s přežitím, s rozmnožováním atd. Každopádně k tomu, aby vlastně se ve světě, abychom se ve světě zorientovali, abychom svět chápali, tak vlastně vytváříme jeho reprezentaci, vytváříme jeho obraz podle schopností, které nám náš mozek dává. Samozřejmě náš obraz světa je zcela jiný od obrazu světa netopíra, který je schopen slyšet ultrazvuk, nebo od obrazu hada, který zároveň vidí infračervenou, je schopen vnímat infračervené světlo. Takže tady se trošku dostáváme na pomezí vlastně filozofie, jak, co je to vlastně svět, co je to hadí svět, co je to lidský svět a netopíří svět. Každopádně ten kterýkoliv svět je vlastně výsledkem interakce té nervové tkáně s vnějším světem. Takže když uvedu pár příkladů reprezentací, řadíme je do různých úrovní komplexity. Já tady mám 4 úrovně, ale v zásadě to už je asi náš lidský pohled, jak to rozřezat. Je to kontinuum, ale jenom bych rád ilustroval, že ty reprezentace jsou extrémně hierarchické a vlastně je lze vystupovat na kterékoliv úrovni mozku. Ta nejjednodušší forma je například tady ten známý homunculus, to znamená reprezentace kožního čití v senzorické kůře. Víte, že z každé části našeho těla vedou vlákna nervová přes talamus až do kůry a tam se začínají zpracovávat dál. Ten vztah mezi tím místem těla a mozkem je velice topografický, není to všechno promícháno, prostě vidíte, že prostě nohy drží pohromadě, trup, ruce, obličej a tak dál. Zároveň vidíte, že některé části toho těla jsou zpracovávány důkladněji, například rty. Vidíte, že rty zabírají na tom povrchu kůry v tom senzorickém kortexu daleko větší plochu než třeba hlava jako taková bez obličeje nebo noha nebo tak. A to je prostě příklad toho, jak mozek reprezentuje to, kde nás píchne komár, abychom byli schopni na to místo plácnout. Něco velice jednoduchého, prostě geometrická, ani ne transformace, jenom transmise vzruchu z té periferie do centra. Já budu čím dál tím víc hovořit o laboratorních zvířatech, takže tady to je příklad takzvaných hmatových fousů. Víte, že kočky, psy, hlodavci mají ty nádherné fousy, kterými jsou schopní ohmatávat to, co se kolem nich děje. Víte, že hlodavci jsou často noční tvorové, příliš toho nevidí nebo nemohou vidět, ale jsou schopni si prostě ty věci ohmatat, mimo jiné i těmi fousy. A podívejte se, jak podle toho, jak jsou ty fousy seřazeny na tom čumáku, vlastně v mozkové kůře můžete vidět naprosté zrcadlo. Jo, zase úplně jednoduchá transmise signálu z periferie do mozkové kůry. Žádné počítání. Jenom ta nejjednodušší forma reprezentace toho, na co který fous narazí. Jednoduché. Druhá úroveň komplexity. Příklad vizuální systém. Představte si, že sedíte v nějaké laboratoři a jsou vám promítány takovéto čáry s různou orientací a je možno se dobrat toho, která část vašeho mozku reaguje na který ten úhel těch čár. To lze velice dobře provádět i s laboratorními zvířaty a zjistíte, že každý ten obraz těch čár, každá ta orientace vám vlastně zaktivuje jinou skupinu buněk na povrchu mozku, který se zabývá zpracováním vizuální informace. To znamená, je tady k tomuto barevné kódování, vertikální čáry jsou kódovány světle modře, takže to budou třeba tady ty buňky. Horizontální čáry jsou takhle barevně teplejší, to jsou ty červené a oranžové oblasti.
Takže tady to je vlastně reprezentace, orientace čár ve zrakovém poli. A to, jak my skládáme to, co vidíme, myslím, jak mozek skládá to, co vidíme, je skutečně na základě těch elementárních počitků. To znamená, kde je který bod, jak je která linie v vzorném poli orientována. Takže tady to je zase výsek toho, jak mozek zpracovává vizuální stimuly. Je to už trošku komplexnější reprezentace, protože se vlastně musí spočítat, jakým úhlem jsou ty čáry orientovány a poskládat do těch nezávislých míst. Už nezáleží na tom, na kterou část sítnice ta daná čára vlastně svítí. Jo? Další příklad druhé úrovně komplexity, chuťová kůra. Víte, že máme smysl pro vnímání asi pěti chutí, sladká, slaná, hořká, kyselá, umami. A každá z nich má svoji reprezentaci v chuťové kůře. Tady máte příklad reprezentace pro chinin, což je taková esence hořkosti, a pro sacharin, což je sladká chuť. Vidíte, že prostě každá ta chuť je projikována někam jinam. Ať už ten sacharin přichází na kterýkoliv chuťový pohárek na jazyku, ta informace se potom přepočte a pošle se sladké tam, slané tam, hořké tam, kyselé někam jinam. Zároveň tím chci demonstrovat, že ta reprezentace například na této úrovni je i plastická. To znamená, že pakliže budete ten sacharin spojovat s něčím nepříjemným, nějak ho asociujete například s tou hořkou chutí, tak i ta reprezentace na povrchu mozku se jakoby přesune směrem k té hořké a začne s ní splývat. Ale jsou to pořád příklady něčeho důležitějšího, k čemu se chci ještě dostat. Třetí úroveň komplexity, například u sov. Sovy jsou fantasticky vizuálně nadané, nicméně musí fungovat i v prostředí, kdy nelze vidět teda vůbec nic, takže jsou i zvukově extrémně výkonné. Dokážou s obrovskou přesností lokalizovat, kde šustí, před nima nějaká můra a na to potom zareagovat. Tady na tom obrázku vidíte jednu část mozku, tomu se říká spodní kolikulus, je to součást sluchové dráhy. A podle toho, kde se v tom perimetru, v tom ne zorném poli, ale sluchovém poli, co nachází, to znamená například nějaká můra šustí tady, v tom červeném poli, tak na to reagují specificky buňky, které jsou soustředěny do části, která se stará pouze o tady tu část toho zorného nebo sluchového pole. Pakliže něco slyší tady odsaď, tak se to aktivuje úplně jinde. Jo? Tady to už je velice sofistikovaně zpracovaná sluchová informace, protože aby se ta informace jakoby umístila do těch správných buněk, abychom si uvědomili, že prostě to přichází tam odsaď, tak je nutné, aby se zanalyzovala jednak rozdíl mezi hlasitostmi, že to prostě přichází tam odsaď, to znamená, že já to tady tím uchem slyším více, ale to samotné by nepomohlo. Analyzuje se i fázový posun mezi těmi vlnami, které přicházejí do tohoto ucha o něco dříve než tady do toho ucha, a tím pádem mozek to přepočte tak, že vím, že to přicházelo tam odsaď. A sova tady to dělá ještě daleko přesněji. No a ta nejvyšší úroveň komplexity, tu tady mám demonstrovanou na příkladu zrcadlových neuronů. Jsou to buňky, které byly objeveny Giacomem Rizzolatim u opic. A byl to ohromný průlom, protože najednou jsme měli fenomén k dispozici, který ukazuje na chápání toho, co se okolo nás děje. Lépe vysvětlit přímo ten experiment. Tady to je záznam aktivity jednoho jediného neuronu někde v kůře toho opičáka. Ten neuron, jako naprostá většina nervových buněk, neustále mlčí a je aktivní jenom někdy, a to někdy tady v tom případě je tehdy, když ten opičák si strká něco do úst. Jindy ne. Na tom stále ještě není nic zvláštního, jenže ten samý neuron je aktivní i tehdy, když toto chování ukazuje někdo jiný. Když ta experimentátorka si prostě něco, teda asi je to kus jabka,
strčila do úst sama. Ta opice to pozoruje a vlastně jí v mozku běží nějaký zrcadlový obraz toho, jako kdyby to dělala ta opice sama. To je úžasný. Je to úžasný i v tom smyslu, že když ta experimentátorka vezme to jabko, míří s ním k ústům, ale potom se jim vyhne a dá to jabko někam jinam, tak ta buňka se okamžitě odmlčí. Vizuálně vlastně ta opice sleduje něco velice podobného, ale není tam ta intence, kterou by chápala. Není tam to jezení. Zároveň to funguje, to je vlastně ilustrace toho, co jsem říkal, zároveň to funguje i za podmínek, kdy ta opice si pro něco sahá, ale nevidí na tu svoji ruku. To znamená, ani ten vizuální stimul tam musí být. Pakliže ví, že si sahá, aby si něco strčala do pusy, tak ta buňka pálí. To znamená, je tady systém, který kategorizuje chování naše, ale i ostatních, a reaguje na něj. Takže vlastně je to výraz pochopení toho, co se okolo nás děje. To je skutečně nejvyšší forma komplexity, kterou si dokážeme zatím představit. Takže, abych to shrnul, v podstatě mozek rekonstruuje to, co k němu přichází prostřednictvím smyslů, do obrazu světa, který mu připadá smysluplný. Tím zároveň chci říct, že, a znáte to určitě z vlastní zkušenosti, že spoustu konfliktních vjemů, které k nám neustále přichází, mozek je velice zručný v tom úplně odfiltrovat, zamlčet nám to, aby neporušil ten obraz, který mu dává smysl. A tady je několik příkladů těch reprezentací. Takže to jsou čtyři formy komplexnosti reprezentací a paměť vlastně sledujeme nebo studujeme prostřednictvím jich. A dostávám se vlastně k tomu, co v laboratoři přímo děláme, a to je teda studium prostorové reprezentace. Víte, že paměť epizodická čítá informaci o prostoru, kde jsme co prožili. Takže ta prostorová informace je taky v mozku nějak zapsána, musí mít nějakou reprezentaci. Když se vrátím k hypokampu, protože ten průlom v 50. letech, že hypokampus má co dočinění s pamětí, byl obrovský, všichni se vrhli na hypokampus u zvířat, ale až do zhruba 80. let nenacházeli nic zásadního, pokud je o paměť, protože epizodickou paměť u zvířat lze studovat velice obtížně. A až v 80. letech se najednou nalezl vztah mezi hypokampem a orientací v prostoru. A když si vezmete, tady to je mozek potkana nebo myši, vypadá podobně, hypokampus v něm je uložen trošičku někde jinde než u člověka, je takhle pod šedou kůrou mozkovou, krásně přístupný, obrovský, takže se dá velice jednoduše z něj získávat informace. Nejlépe tou formou, že se do něj zavedou ultratenké elektrody, každá má zhruba 10 mikrometrů, aby nepoškodila ty hypokampové buňky, ale zároveň, aby byla tak blízko, že jsme schopni ty buňky vlastně odposlouchávat. Dělá se to prostřednictvím tady těch implantátů. Každý ten implantát čítá několik driveů, kterými je možný ty elektrody pomaloučku a citlivě posunovat, až naladíme ten správný signál a tu hypokampovou aktivitu můžeme registrovat. Zároveň ty zvířata s tím nemají větších problémů, je to prostě neurochirurgická operace v celkové anestezii. Podobně jako u člověka, byť u člověka neděláme takovejhle, nebo se nedělá takovejhle implantát velký, protože všechno je tam větší, takže to může být relativně menší, ale i u člověka zavádíme elektrody právě proto, aby epileptolog zjistil, odkud eventuální epileptický záchvat vzniká. Takže ty potkany tady s tím implantátem normálně běhají, tohle to mají permanentně přicementováno k hlavě a ten zbytek, ten vždycky připojíme jako předzesilovač a kabeláž. Takže to, co bylo objeveno na konci 60. let, bylo extrémně překvapivé. Elektroda v hypokampu a naladěná jedna jediná buňka.
Tohle je aktivita té buňky. Slyšíte, nebo správně vlastně neslyšíte, že ta buňka mlčí po většinu času a je aktivní jenom někdy. To je v mozku obvyklé. Kdyby buňky byly aktivní pořád, tak vlastně ani informačně by to nebylo výtěžné a energeticky by ten celý systém skolaboval. To je ostatně nebezpečí epilepsie, že najednou všechny buňky začnou pálit dohromady. Takže tady vidíte, že ta buňka pálí jenom někdy a to, co je nejzajímavější, je to, že pálí jenom někde. Když si vyneseme tu aktivitu superponovanou na dráhu, kudy ten potkan běhal, tak vidíte, že ta buňka byla aktivní pouze tady v tom místě té arény. Těch buněk je tam samozřejmě, jsou tam stovky tisíc a když z nich nahráváte, tak zjistíte, že každá má to své místo, kde kóduje někde jinde. Dohromady vlastně pokrývají celou plochu té místnosti, kterou ten potkan zná a vytváří jakousi mapu. Kognitivní mapu. Těm buňkám se říká place cells, neurony místa, poziční neurony. A v podstatě věříme, že tyhle buňky, tahle populace buněk je vlastně fyziologickým substrátem paměti pro prostorové vztahy. Že prostě tohleto takovouhle formou je v mozku zapsáno, že ten potkan zná tu místnost a je schopen si ji vybavit a vybavit svoji pozici uvnitř ní. Vede nás k tomu několik základních zjištění. Tohle jsou jenom frekvenční mapy, kterými vyjadřujeme aktivitu těch buněk. Ta zjištění jsou jednak to, že to jsou, je to populace buněk. Nevěříme tomu, že by paměť mohla sídlit jenom v jedné jediné buňce, což jakoby taky byla jedna taková extrémní hypotéza paměti, co by fenoménu babiččina neuronu nebo neuronu štědrovečerní večeře, což je neuron, ten jeden, který se rozsvítí, kdykoliv si vzpomeneme na babičku nebo jiný neuron na štědrovečerní večeři. Je to populační záležitost. Zároveň je rychle založena, není to nic, co by tam bylo už předem v té své celé formě. To znamená, vy toho podkradáte do té místnosti a pálí jenom pár takových univerzálních buněk, ale ta mapa se teprve vytváří během několika minut. Takže musí se jaksi zapsat. Dále, inherentní vlastnost paměti, stabilita v čase, už jsme na to narazili. Pokud tam toho podkradáte třikrát po sobě, tak pokaždé uvidíte stejný obraz té buňky, takže ta buňka vám ukazuje stabilitu a celá mapa je stabilní taky v čase. A to, co zároveň chcete, je specificita paměti, aby se nám paměťové stopy nemíchaly, aby se nám tahle místnost, kterou už teď jste si všichni zakódovali, nemíchala s vaším obývacím pokojem třeba. Takže v každém tom prostoru ta mapa je zcela jiná. Jako tady na tom příkladu, je to stejná buňka, která se chová takto v místnosti A a takto v místnosti B. Ten kód je zcela odlišný. A už jsem narazil na regulovatelnost nebo modulovatelnost paměti, tady ji nazývám jako plasticitu té mapy, té paměťové stopy, což spočívá v tom příkladu s tím červeným a modrým kabátem. To znamená, tady experimentálně potkani na ty nedbají. Nicméně, když jim ukážete místnost takovouhle čtvercovou a tu potom změníte, například ji roztáhnete do strany nebo roztáhnete ji jakoby vertikálně do druhé strany, tak zjistíte, že ten systém tu místnost stále rozeznává. Prostě ten systém, ta paměťová stopa toleruje drobné odchylky a kategorizuje tu věc, kterou vidí, jako stále tu, kterou si pamatovala z předchozího setkání. Pakliže by ta změna byla příliš velká, tak najednou uvidíte jinou mapu a je jasný, že to, co tomu potkanovi ukazujete, už si nespojuje s tím, co už jednou viděl. Je extrémně zajímavé, a teď velice krátká exkurze proti toku informace, z jakých informací hypokampus tady tu aktivitu skládá? Z jakých konstituuje tu paměťovou stopu pro prostor? Tady to je mozková kůra, která přímo posílá informaci do hypokampu a vidíte, že tam jsou buňky, které pálí jenom někdy, to je obvyklé, pálí jaksi hnedle všude
ale pálí jenom tehdy, když ten potkan je natočený určitým směrem. Takže tady vlastně nevidíme reprezentaci prostoru jako v hipokampu, ale nižší formu komplexnosti, reprezentaci směru hlavy. Je to takový kompas interní. Těch buněk stalo se stovky tisíc, každá má ten svůj úhel někde jinde, takže ať se potkan dívá jakýmkoliv směrem, nebo my, tak vždycky pálí ta příslušná skupina buněk, která kóduje ten daný směr. Další buňky ve stejné oblasti, hovořím o entorinální kůře, kóduje něco zcela jiného. Tady to nebude praskat, zase to je jedna buňka, prosím vás, ale kdekoliv je aktivní, tak to zanechá na tom videu tady ten bílý bod, protože praskání by nebylo srozumitelné. Vidíte, to je kolega Dori Dernigman, teď pracuje v Technionu v Izraeli, ilustruje to takovou rutinu práce experimentátora, kdy toho potkana musíme přinutit, aby běhal. To znamená, že mu hážeme čokoládové kuličky třeba, nebo něco takového, takže i tady ten rozměr ta práce experimentátora má. A pak, když je tomu potkanovi chutná a je naladěna správná buňka, tak najednou vidíte tady ten úžasný geometrický vzorec. Je to jedna buňka, není to několik buněk. Ta buňka pálí v jistých uzlech nějaké pomyslné sítě nebo pomyslné mříže, proto jim říkáme grid cells, mřížové buňky. A patrně na rozdíl od té buňky, která pálila v různých úhlech směru hlavy, tady ta kóduje metriku prostoru. To znamená, jak daleko jsme ušli. Jiná buňka kóduje, ještě zpátky k mřížovým buňkám, a vlastně jsou analogií GPS systému, že jo? Té kartografické mapy, kterou dokážete položit na kteroukoliv mapu, abyste získali metriku té dané oblasti, kterou sledujete. I ty grid cells vám vlastně ukazují tady tu aktivitu v kterékoliv místnosti. Už nejsou specifické. To není paměť tady to. To je teprve to, nebo to je zatím to, z čeho se v hypokampu ta paměť tvoří. Jiné buňky kódují blízkost hranic. Když jsme blízko stěny, tak buňka, která má na starosti tady tu stěnu, prostě začne pálit, že jsem blízko, a i to pomůže v té orientaci. Další buňky kódují rychlost pohybu. Vidíte, že frekvence aktivity té buňky, firing rate, roste s rychlostí pohybu toho potkana. A jsou tam ještě další typy buněk, který tady nemám v příkladu ukázaný, ale asi rozumíte tomu, že když se tady ty informace dají dohromady, tak prostě najednou získáte představu o jedinečném místě. A to konstituje potom reprezentaci prostoru a prostorovou paměť v hipokampu. Takže tady to je vlastně taková kuchyně prostorové paměti, kde se z nějakých základních ingrediencí ta paměť v podstatě upeče. To, co nás zajímá eminentně, je způsob, jakým jsou paměťové stopy vybavovány. To znamená, pamatujete si stovky věcí, přijde otázka, jak vybrat tu správnou. Takže protože tomu chceme rozumět na úrovni neuronových sítí nebo neuronů, tak zase volíme tady to úžasné okno prostorových reprezentací hypokampových, abychom kladli další a další otázky. Já jsem to asi nezdůraznil, ale v podstatě žádný jiný systém v mozku vám neumožní takovýhle detailní náhled do něčeho tak abstraktního jako paměť. Na příkladu těch reprezentací s nízkou úrovní komplexity, to znamená ten homunculus nebo ty linie vizuální kůře, tam se v tom ještě jakž tak vyznáme, protože na té nízké úrovni zpracovanosti signálu si dokážeme spojit ten stimulus do té kůže nebo orientace čár ve vzorném poli s aktivitou nějakých buněk. Ale čím dále postupujeme po toku informace, čím více mozek si ty informace dává dohromady, tvoří vlastní obraz, tak tím se v tom méně vyznáme jako experimentátoři, protože to, co nahrajeme, nám nedává smysl jednoznačný s tím, co jsme tomu zvířeti nebo člověku ukázali, protože už se kombinuje spousta informací dohromady, jinými slovy. Nicméně v hypokampu jsme velice daleko za těmi primárními mozkovými oblastmi, kterým rozumíme,
jsme velice daleko v tom smyslu, že jsme tak daleko, že bychom ani nečekali, že té informaci při takovéhle úrovni zpracovanosti můžeme porozumět. A najednou je tady něco tak čistého, jako aktivita jedné jediné buňky versus pozice v prostoru. To z toho činí něco zcela fenomenálního a ostatně to bylo odměněno Nobelovou cenou před 4 lety. Takže toto je příklad populace neuronů, jak jsou aktivní, když ten potkan se pohybuje v místnosti A a v místnosti B. Ty dvě místnosti mají stejný půdorys, stejnou metriku, stejnou geometrii, akorát se liší konstitucí světel. Vidíte, že přesto ty buňky ukazují v každé místnosti něco zcela jiného. A to nám umožňuje v danou chvíli čistě na základě toho, co, která buňka je aktivní, vlastně velice přesně říci za prvý, ve které místnosti ten potkan mentálně nebo skutečně je a ve kterém místě se pohybuje. Čistě prostě ten kód je tak jednoduchý a transparentní, že ho dokážeme velice efektivně číst. A protože se jedná o vlastně aktivitu buněčnou, ty nervové vzruchy, to praskání, které jsme slyšeli, to jsou milisekundové záležitosti. Takže vlastně v jakékoliv milisekundě, kdy dostaneme tu informaci, dokážeme říct, v jakém paměťovém stavu, jestli v paměťovém stavu pro místnost A nebo místnost B, se ten systém nachází. Takže my si klademe otázku, jakým mechanismem a jakou dynamiku má vlastně ta aktivace v mozku, když se ta volaná paměťová stopa má jakoby nastartovat. Tu jednoduchost čtení vám chci jenom tady krátce demonstrovat na tady té jedné sekundě záznamu. Byly nahrány ty buňky, které jste viděli na minulém slajdu. Vidíte, že je aktivních v danou chvíli jenom několik. Nicméně, a my, protože chceme znát kinetiku na vysoké úrovni, pokud jde o časovou rozlišovací schopnost, tak tu nahrávku ještě rozsekáme na zhruba dalších 10 dílků. A chci jenom ukázat, že vlastně na základě znalosti toho, kde která buňka v tom či kterém prostředí má pálit, my v tom hrubém záznamu dokážeme přečíst, vlastně, aniž bychom se na toho potkana dívali, kde je. A vy to dokážete taky, protože ten kód je jednoduchý. Vidíte, že jsou aktivní buňky 8, 9, 15, což jsou buňky, které jsou aktivní pouze v místnosti A, takže informace číslo 1, potkan běhá v Ačku. Informace číslo 2 je zhruba tady v tom místě, protože ty buňky 8, 9, 15, já teď nevím přesně, kde jsou aktivní jenom tam v tom místě. Jo, je to skutečně jednoduché. Takže, a tady to je jenom korelace s tím, jak ta aktivita v danou chvíli koreluje s tím, co čekáme v místnosti A, v místnosti B. Samozřejmě teď víme, že běhá v místnosti A, proto ty korelační koeficienty jsou vysoký pro místnost A, zatímco jsou negativní pro místnost B. Jenom míra podobnosti. Triviální. Kouzlo toho experimentu spočívá v tom, a to je vlastně položení otázky. My chceme vědět, jak se rychle vybaví paměť, nebo jak se aktivuje vzpomínka. Potkanovi se otázky kladou těžko, protože jsou to rychlé procesy, my potřebujeme tu otázku klást vlastně v naprosto přesně definovaném časovém okamžiku. Takže děláme to, že ty dvě místnosti vybavíme sadami světel. Každá místnost prostě vypadá úplně jinak, protože v ní svítí světla ze stropu, z podlahy. A tu otázku pokládáme tak, že zatímco potkan běhá v místnosti A, tak my vlastně přepneme světla, která definují místnost B, a tím pádem on se vlastně ocitne skokovitě, aspoň vizuálně, někde jinde, v té druhé místnosti. To znamená, že se skokovitě změní vstupní informace do hypokampu a hypokampus najednou vidí, že to, co má nahozeno, nesouhlasí s tím, co k němu přichází, a musí hledat ve svém archivu to, co koresponduje s těmi zrakovými informacemi. Krátce řečeno, tomu té změně toho prostředí říkáme teleportace interně.
když teleportujeme to zvířete z Ačka, které je značeno červeně, do Bčka v čase 0, vidíte, že během zhruba 100 milisekund se ten kód změní, to znamená, nahodí se ta mapa pro Bčko. Co je ještě zajímavější, je to, že zhruba během několika sekund po té změně se jakoby ty dvě paměťové stopy přetahují o to, která bude v tom systému jako dominovat. To znamená, že ten potkan se mentálně vrací do Ačka, chvilku tam setrvá, frakci vteřiny, pak skočí do Bčka a tak dále, až se nakonec prostě ten systém rozhodne, že bude kódovat to, co vidí, a to znamená tu mapu pro Bčko. To jsou ty modrý sloupce. Takže tady ten takový v zásadě jednoduchý a primitivní experiment, že i ten potkan ho chápe a chápe ho opakovaně, tak nám vlastně umožnil ukázat nějakou kinetiku toho, co probíhá vnitru paměťového systému, když si vlastně když se rozpomínáme na nějakou tady v tom případě prostorovou vzpomínku. Je to skutečně nitro toho paměťového systému. To, co paměť tvoří ve smyslu změny chování, teď jsme na úplně v začátku, je vlastně mozková kůra, to není hypokampus. Z hypokampu se to, co se tam nahodí, musí dostat do mozkové kůry, která potom ovládá mluvidla, ovládá končetiny, abychom změnili naše chování na základě předchozí zkušenosti. Takže předmětem našeho současného výzkumu je vlastně, co se děje, jak se ta změna paměťového stavu, kterou jsme byli schopni vystopovat v té jedné esenciální části hypokampu, jak se projikuje do dalších částí hypokampu a do neokortexu, který potom ovlivňuje naše chování. Takže to je takový dlouhodobý plán naší laboratoři. Jaký jsou nový horizonty? To je úplný závěr přednášky. Zcela možná, že jste zaznamenali přednášku tady toho cyklu, která se týkala optogenetiky. Zcela nový přístup toho, jak vlastně jednak vybrat si pouze ty buňky, které nás zajímají. Znáte asi mozkovou stimulaci elektrickou. Zavedená elektroda do nějakého části mozku, která nepracuje optimálně, a tou elektrodou se dá stimulovat a jak si ta funkce mozku, té struktury se dá zlepšit. Třeba u parkinsonismu je tady to takovou experimentální terapii. Ovšem, pokud někam zavedete elektrodu a stimulujete proudem, tak vlastně ovlivňujete všechny buňky, které v té struktuře jsou. V dané každé struktuře je spousta typů buněk, ale vy chcete ovlivnit pouze některý. Ale to už tou elektrodu nedokážete. Dneska jsou možnosti, kterými dokážeme definovat skupinu buněk, kterou potom budeme ovlivňovat. Jsou to metody, které jsou trošku hrozivý, zároveň fascinující. Jde o to využít proteiny, které jsou citlivé na světlo, známé z řas, známé z rostlin, že jo, známé z naší sítnice, taky citlivé na světlo. Pokud ty proteiny budeme schopni přenést do buněk, nervových buněk, tak potom ty buňky taky budou reagovat na světlo. Dneska máme nástroje, kterými můžeme ty proteiny přenést pouze do vybraných buněk. Jsou to virové nástroje. Ten virus dokážeme rozebrat na jednotlivé části, poskládat ho tak, aby fungoval pro nás, ne proti nám. A tady v tom případě třeba, aby infikoval pouze ty pyramidové buňky hypokampu, který víme, že kódují prostor, a žádný jiný. A dokonce to dokážeme tak, aby infikoval pouze pyramidové buňky hypokampu, který kódují prostor, které byly aktivní v daný moment. To znamená, budeme moci vlastně selektivně stimulovat buňky, které konstituují nějakou paměťovou stopu a žádný jiný. To je něco neskutečného. Ta forma je taková, že potom se do té oblasti zavede nějaké skleněné vlákno, optické vlákno, které tam je schopno dodat světlo. A tím světlem my jsme schopni buď tu buňku přimět k aktivitě a najednou selektivně zaktivovat určitou vzpomínku, anebo naopak ty buňky utlumit podle toho, který ten protein tam dodáme.
Takže nějakou vzpomínku například, a nemusí se týkat jenom vzpomínek samozřejmě, ale nějakou vzpomínku třeba vyrušit. Znáte všichni posttraumatickou stresovou poruchu, což je vlastně patologicky fungující vzpomínka pro nějakou tragickou událost, typicky válečné zážitky nebo autonehody. Tomu člověku se ta vzpomínka vybavuje nekontrolovatelně s plným emočním obsahem, což toho člověka devastuje vnitřně. Pakliže budeme mít nástroj, jak takovouhle vzpomínku selektivně vlastně oslabit, tak tomu pacientovi můžeme pomoct. Takže to je optogenetika. Další věc, která poskytuje fantastickou možnost, je inkorporace proteinů taky reagujících na světlo, tentokrát vzaných z medúzy. Medúza si dokáže světelkovat sama, tomu se říká bioluminescence. Zároveň má v sobě proteiny, které na tu luminescenci reagují fluorescenčně, to znamená svítíte na něj modře a ona vám odráží, ten protein vám odráží zelené světlo. Když tady ten protein vezmete z té medúzy, zkombinujete ho s molekulou, která je aktivní jenom, když v té buňce se něco děje, konkrétně když do ní vstupují kalciové ionty, které do ní vstupují jenom tehdy, když ta buňka je aktivní, tak najednou získáte nástroj, který tu fluorescenci ukáže nebo vykáže jenom tehdy, když ta buňka je aktivní, když ta buňka pálí. Tady to je jenom ukázka, jak vypadá ta tkáň hypokampu, tady to je hypokampus, infikovaná virem, který infikuje selektivně pouze ty pyramidové buňky, které teďkonc vlastně fluoreskují zeleně. Ano. Tohle je fluorescence pozadí. Kouzlo té metody je v tom, že ty buňky fluoreskují 100x více, když jsou aktivní. Takže vlastně můžete teďkonc pozorovat aktivitu jednotlivých neuronů v hypokampu, aniž bychom vlastně nahrávali těma elektrodama. Takže to je metoda, kterou vlastně my teď najednou vidíme to, co jsme nikdy neviděli, slyšeli jsme akorát praskání vždycky. Teď najednou se do té struktury můžeme podívat, protože místo elektrod tam zavedeme malý endoskop, sklenou tyčinku, takovou speciální čočku. Místo velkého mikromanipulátoru elektrod se na tu hlavičku přicvakne jenom dočasně malý mikroskopek, to je tady to. Ta myš bez problému, je to myš, pozor, není to potkan. Takže to je extrémně malý. Ta myš unese maximálně 4 gramy na té hlavě, aby se cítila komfortně. Ta myš s tím běhá, plní paměťové úkoly a my vidíme tu populaci těch buněk, jak je vlastně aktivních. Jo, to je něco před pár lety absolutně nepředstavitelného. Takže já se na to můžu dívat pořád, ale asi bychom se měli posunout. Takže já chci jenom poděkovat vaší pozornost, poděkovat svým kolegům z laboratoře, z biomedicínského centra v Plzni a našim spolupracovníkům ze světa a našim podporovatelům finančním. Zároveň poděkovat vám všem za milou pozornost, za to, že vás toto téma zajímá. A jenom chci zopakovat, že paměť je něco otevřeného, co může fungovat pro nás, nebo je designováno, aby to fungovalo pro nás. Zároveň to může fungovat proti nám, když se sejde konstelace patologických okolností. Zároveň to je systém, který si zaslouží naší pozornost, nejenom akademickou, ale i takovou denní. Je to podobně jako svaly, systém, který se dá budovat, dá se zlepšovat, dá se i zanedbávat a samozřejmě nám to, ať to zlepšování nebo zanedbávání, taky vrací. Takže ještě jednou děkuju za pozornost a máte-li nějaké dotazy, tak rád je zodpovím.